Pasuš v večerce, brikule, improvizace prostě, já jsem vůbec neměl žádný plán, jako to mají ostatní streameři. A jsem prostě improvizoval. Sobota jsme říkali. Sobotu ne, Ráďo. To nejde zase skrz mě. Jo, já prostě to nejde. Já musím jít redy zase čtvrtýho. Hladově. Ahoj. Stačíš. Kluka hladově. Kdo, ten kluk nebo táta? Hnečka, to je čtvrtý, a co ty děti, mají si jde hrát? No děcka, já nevím, no tak musíme respektovat samozřejmě tady to, no tak já nevím, tak... A proč bys nebyl ready? Protože budu mít kocovinu určitě po druhým dnu a budu nepříjemný jako vždycky. Když mám kocovinu, tak mě nic nebaví, jo, a jsem takový prostě takhle. Ten kluk na tebe koukal hladově. Nám to nevadí. Mám ne, ale na haničku budu trošku třeba nepříjemný, rozumíš? Že bude mě bolet hlava. Tak hanička tě zná příjemnýho. Jo, ale... My chceme jít do kina. Budeš pít magnésku? Z toho se kocevina, jak to je špatná věc. To bolí hlava, nepříjemný se. Bo do chvíle na Babuřevsky. Ne, my chceme čižovat na ten horor, co tam teď je, víš. Já nechci v kyně spát. Však on na to vydrží. No jo, klasický hadička, no. Já chci spát v práci a tak to bylo, tak to jinak nejde. Udělej fitu, buď v lihu celou dobu, do kýpera odjede. Milo, jako, co se tady na mě zkoušíte vůbec? Co to má znamenat? Jste to vůbec vy? Nikdy neříkej, to nejde. Co tě podělává? Kouká na Masterchef a nevidí tam tvojí tvář? Pojď mu řepadnout auto a sežrat pizzu. Čížo, chápeš to? Yeah. Tak jak to vymyslíme? Jak to vymyslíme, borci? To je všechno nárazovka, nárazové věci jsou napad, tyjo, to je jak střídání směn v práci. Už jsme nacházejí na mlo, kdy lesy pánům předrážkou, pán bato za mlenky. A pitule, co máš proti tomu bazénku, prostě, já to nechápu, já jsem totiž dělal minulý rok bazének, víš, a mělo to úspěch. Lidi baví bazének, víš, a brikuje bazénku. Že jo, čižo, bazilek prostě láká lidi. Hot tube stream prostě, rozumíš? Pane, jak se jsou nejlepší? Já vím, ale bazilek prostě je bazilek. Ještě tě bojí hlavečka od postele. Já jde v půl pozice na to, já odrazím pod nás tý. Borci, jak se jednak jmenuje ta skladba od Jokio Billa? To nikdy neříkej, to nejde. Můžete se už odhodnout? My už to řešíme s Kofusem 2 hodiny, já se omlouvám, jo? Ale prostě já to si, protože poslouchej, čas tíká, za 2 hodiny už je 31. A za 2 dny už máš prakticky 2. Musíme to domluvit. To nejde každý stream domluvat furt termín a tak, víš co? Jokio Bill si, díky. Chápeš to čiž, jo? Nemáte 5 korun. Co chápu? Domluváme furt ten přednarozeninový stream a bazének, víš, já bych chtěl. A Pirbu má problém s bazénkem. Já bych ho chtěl udělat, protože jako minulý rok to měl úspěch, že jo, bazének. A bazének je zajímavý a baví to všechny. A Moran taky dělá bazénku furt stream, že? A co je za problém? Nevím,
hlavně pitbull nechce bazének, prostě to není vidět, jo, se mu za toho nechce. Ale přijde ten bazének, si koupí nějaký ten dětský, maličký. To je spíro, tak si natáhneš tohle pitbull, griluješ něco a jo. Však to je nejlepší plán, ne? To myslím, že jo, no. Co chceš umět tady? V jedno, po třetí hodině. Někam do rybníku, ne? No rybník jsem zkoušel, že jo, jednou, ale jak to dopadlo, nechal jsem tam to. A je to nebezpečný ten rybník, no, jsou slekníny. Ne, je jedno bazené, když si. A silice, bo ne. Poté místo, a jaký místo, Petko? Sonda. Čau Dominiku. Ty rybník bažina, ne? Ten bazenek rozsypuju nožem. Dobré bazen. Když je to černý, já bych říkal, že jo, radě pojď, ne? Si banu dotáhni od někde. Do vany se nevodí. Jak to mám pak? Yeah. To jsou věci. Já bych prostě ten bazének udělal. Dětský bazének, to nic neváží, to je maličká krabička, kterou musí neseš v ruce. Nafoukneme to. Natáháme tam, natáháme tam... To je jedno, jestli bude jaký bazén tam. Tam jde o to, že nějaký bazén aspoň. No, já si pamatuju, jsem byl v Ostravě, tak tam byly státní policie a já jsem tam byl na nádraží a řekl mi Jirko, dobrý bazén, kdy uděláš příště, tak já bych chtěl udělat nějaký další bazének, že jo, prostě. Přece jenom prostě je to hot tub, komu to hned se ostruje pitbull, je to snadný, že? Ale však... Komu to pěl ostruje sama o sobě? To je samo taky pravda, ne? Tu bazének neskazí, ne? Víš co, já nikoho nenutím do toho bazenku, já tam když skočím sám, víš? Tak nevím, no. A mě se borci nehádejme. No urážit mě z toho, děkuji. No pitbule, už si je taky hrot chápe, víš? Teď já si můžu urážit komu to, protože jsi stejná mrtka. No, já to sranu, já, no. On není jednoduchý někoho dostat na bazénku a šárko, ale já nikoho nedotí do bazénku, kurde mrtí. Můžu ti odkaz, jestli mi to neodhodnotíš. To můžeš klidně na Instagram, no. Když se rádu probudím. Budu myslit k bazénu. Doufám, že budeš dávat záznamy, ať mám z Zélandu tam co koukat. Obecně tam záleží, jestli jsou extrémní hroty na tom streamu, tak já to nikdy nevydávám, že jo. To je jako, nechceš to mít na kanále, viď. Všech ráda, můžeme mít ty kalhotky a tričko. Vav, vav, vav. A já jsem to viděl, pitbule, že máš prostě bazénem, já jsem na to je cítil. Budeme hrát večerovou bazénu. Čau, Fatalíku. Já nevím, no, podle mě by to bylo prostě zábavný. Koupil by se grill, ten jednorázovej, tam by se udělal nějaký maso. Koupil by se nějaká basa piv, jeden Jack Daniels. Však bazen pivo a maso, jako přičeš no, víc. No, normálně. Strach je to můžu koupit. Jo, řidičák jo, ale až v rodině. Čau, prachy. Si myslím, že to je zajímavý a zábavný to bude podle mě, víš, jak pak polezeme z lesa, budeme na Maděru, vezmeme sebou ten bazén, ufoukneme ho, hru tam pošleme do lesa. Ale chlasno budeme v bazéně, rozumíš, Vráďo? Půjď na bazén. Je, tak udělej bazén sám a pak after party ve sklepe s pitbullem. Jirko, musíš dát do toho pitbulla na vodítko a nedělá v rychule.
To jsou věci. Základ, kamo udele jicho. Rybník nebo řeku a nebo hrdenek. Ale pitbule, v rybníku nemůžeš stát. Nebo můžeš, ale že to je velký hrot, chápe, rybník. To není ono. Kreptíku, díky za 50 letíku. Já vím. Hele, řidičák můžeš mít ve štrajtoflich furt, jo. To se ti ta kartička se ti nestratí. Děkuju. Ale já nenutím pitbola být bazajku. Však mi... To jsou věci, tyjo, tak já nevím, borci. Já se budu muset poradit se svým manažérem. Týpek vypadal karam kajumy. Už nerežte, půjď na bazén. No pitbola, já nevím, no. Chápeš, odžije v Chomutově a být poblíž tebe bazénku by mu ubralo respekt. Je respekt. A to je jedno, jestli to uděláš pustí, nebo je, tak jestli to, že lezeš do bazénku, ti udělá, je, tak to pozor, tak to se omlouvám. Tam jde o srandu, ale jestli to berete jakože důstojně, tak to se teda omlouvám. No. Ale já nepotřebuju to, vy jste hodný. Je. Tam bažině je to lepší. Já do bažiny nelezu. Tam jsou letniny a tam se ti to může za... Tam nevíš, co je v té vodě. Ale kotvičníku, ty jsi borec, chápeš? Ty bych si hodil šipku z 10 metrů jak nic. Pozor na silnici, nikdy nelez do vody, která vypadá nezeleně. No, tyhle vody jsou nebezpečné. Poslouchej. Jasně, pokud nějaký rybník je ověřený a můžeš se tam koupat a je to fakt jako certifikovaný, tak je to dobře. Ale pokud lezeš někam, když nevíš, co tam je, v tom rybníku, jo, to je nebezpečný. Už i tohle je proti tomu, chápeš? A víš, že keď tahám sígy, mám zamořené oči? Jo. Synice, no, je to nebezpečný. Jako, ano, existují rybníky, které jsou certifikované a můžeš se tam koupat, je to povolený, ale musíte, já nevím, no, borci, to je strašně komplikovaný, moc to komplikujeme, jo, dotáháme do toho i zákon a certifikace, je zbytečná věc, prostě bazének, víš tak, normálně. Bazének, tam se hodí přes to plachta pod to, napustí se to. Já se tam vyčpachtám, udělá se chálka, dá se pivo. Já nevím, no. Zákony a certifikace. No každopádně musí brikule až tady pro mě aspoň. Na rozeninový stream, no tak to, tam se nehraje na promile, tam se hraje na brikule. Já nevím, tak můžeme dát, můžeme, Jardo, tak když tak hoď, tak můžeme samozřejmě dát poradu chatu, takzvaně můžeme dát dotazník. Tak se zeptáme i publika. Chcete bazének, nebo ne? Dáme hlas lidu. 4 brikule v krvi.
Dáme publikum, aby taky to, jo. Pošlem nám takový ty ovláče z ABS. No ne, do chatu. Daj se nějaký ty, když tak Jardo, když tady seš kamaráde, tak můžeš dát to, jak se mu říká. Publikum asi nejde, Jirko, když publikum nechce. Hlasování. Ano, děkuju. Bazenek na Bedříně mezi stojinama. To by asi čího neprošlo, hele. Jeli by kolem státáci, už by byl problém. Taky tam bazén aspoň bahno. Tam jde o to, že pak si jakmile bere bazenek, si to hodí do hot tubes pool a už bude v kategorii ne just chatting, ale hot tube pool. To znamená, že tam nalítnou lidi, kteří koukají na hot tube pool, rozumíš, jo? Kategorie. A to se změní hned publikum a už se na to koukají, začnou lidi koukat, kteří se toho hlavně hot tube a pool. Hoši, mě je jedno bazenek. Amura ne. Pibu si dá tři piva, bude chtít bazén. No. Termín. No, to taky je pravda, ano. Sobota. Pibu, sobota. A sleduju kosa ty stránky, až já jsem budu spokojený. díky Milo, toho si vážím teda. Je, to jsou věci normálně. Ach, je. A dovolen NPC z benzíny a bude pool party. Jo, ale... Kam nechoď, pivko se. To jo, já si žijím jas, protože mám už 75% a baterkami, powerbankami dělá tohle, víš. Řešte úkol, pibu nechce pátek a bazan a ty nechceš sobotu a bazanek, co chceš? No, no přesně tak pibu, když si to zabíklo, ne? A to opravdu asi tak. No. Mm.
Řešení ty vole je se ožrat, já ti rozumím. Ale taky nějaký blipule musí být a nejenom ožrat se. Čemu se směješ, tedy není z týho, příteli. Proč to Jiří vlastně nechce sobotu? Už jsem to říkal, Jardo, protože Hanička přijede v neděli a chci být v pohodě, ale cimku, co vidím. Uhaníš se tady to, já říkám, že já myslím, co to byl neděli, já chci být v klidu. Já v klidu věří, tady řešíme důležité věci. Tři děcka na hlídání. Hanka, bráško. Ne, to vůbec není o Haničku, borci, tady vůbec nejde o Haničku. To je mimo cesty, tady jde o to, že buď termín 38. a nebo 2.9. Hej, co děláš, Vemola? To mu říkáš Vemola grupa, jsteš Gragas E? Tak a máš. A přestaň říkat mi Vemola. Co tam se mi stůl? Co to je za bordel, vole? No, já Graga se jsem udělal, má je. Bordel pod oknama, vole. Je, to má pěkný auto. No, já mám rozmu. Čau, klasíku. Kaškáru. Audina. Teď nevím, jaký typ Audiny to byl. Udělej kotlík. Tak jo, no. Vlastně, zdravíme kotlíka. Poslední pivo a jdu domů. Tak jak jsme tady mysleli, nijak. Klasicky debatujeme to tady o tom 3 hodiny a nějak jsme to nevyšli. Týpek prej, máte šampanský, říkám, máme šprsky a on. Já říkal šampanský, ale tak šprsky si taky vezmu. Tomu říkám aktivní prodej. Cože čížo, to nevěřím.
Super, ty vole, šprcky, no, tak asi se něco chystá. Magore. Jo, jasný, skupu se ne. A co se řešilo? Nic, jestli má být... No jo, jestli má být na přednarozeninový stream bazének nebo ne, Group Lies. Co se na tom řešíte asi asi, ne? Bazén je jedno, ale termín. A cíko, chceš si to přinést? Čížo, no já už stejně nemám jako groše na, na pivo, no. Ale já tě nechci samozřejmě kasírovat. Já ještě tak přijdu zase zítra. Už jsem dneska to utratil zase, je, to je peněz, to jsem dneska utratil. Ale bažina, panečku, tak já ti vezmu pivo ještě jedno a zítra si vezmu ještě kafé, jo? Jo, tak jo. Dneska jsem měl energiťák, tak jo. Kecáme, já si teda nevakám. Ne, to nech bejt, já stejně pak chci domů už. Dáme bažinu, v sobotu bude připravena. Se tam hlavně, proč do bažiny, tak ten pátý dopoledne je kompromis, jako pět bulávku, dětem je tvůj nevíde. Omlal se. Hele, já nemám problém zapnout streamy třeba odpoledne, jo. Tam jde o to, že brzo se zpíváš, jo. Postav se jako kámen, co to je zase bohatensko fusan, mám milion bodů snad. Tak to jo, eliminace je brychule, pro ty dobrý hlavně zdravíčko, budeš je dobrý, ale tak samozřejmě zdraví je předtím, nepřednější. Zaměstnanec benzín a kouří tam, hej, zase ti jen to tam šel. Ty vole. Nekouřím, ale nemůžu kouřit. Poslední den zpráv. To mi došlo. Ale... Jej, já jsem vůbec zapalil. Jej! Čau, Denny. A ty za chvíli sedne k nám. Jo, tady sedí, tady to je takhle, víš. Jo, takže já nevím, jak to udělat. Jako může se dát židli sem, že jo. Já mám stejně, kolik mám, 61% borci za 20 minut krážen z benzíny.
To mi nesere, dojde za tebou a ožereme a zdravíš před jinou. Čau, Ráďo. Jo, to je ten Číža, Erode. Ty nabije powerbanku, vič. Já nemám adaptér. On bude mít. Počkej, mám v tom bordel, takže zítra budou brikule, takže jestli mám zítra sehnat Pringles a nemám látky od boxu. Ne, grupa, jestli to ne, zítra ne. Zítra je 31. ne. 2.9. jachty. Hypne kasu a bude volná suvka. Ptám se na to Číži. Ale podle mě bude mít adaptér. Bude odnos. Čížo, máš adaptér tady? A co ty máš? Powerbanku bych chtěl, já bych chtěl potom být powerbanku spíš. To je no, vlastně jako... Mám tady adaptér s cečkem. To je ono asi. To je vnitř, takže? No, já už to musím vidět. Počkej. Tak já se ho zakouřím, ne? Jo. Když někdo půjde, tak... Jo, v pohodě. Já mám tady totiž... No, já mám asi powerbanku. Takhle, jo. Já mám adaptér. Jo, tak to je dobrý, takový zachránil na Číža stream. A tu budu mít zachyce zrovna, jo. Je to v čatu, je to v čatu. Tevo, Číža 03. Jirka staré na benzíně, umývá se tam, nabíjí powerbanku, Jirka nechce se tam nastěhovat. No tak co, 12 milionů za vodu. Co tady budeme spolu bydlet, vole, pomalu? Je to originál, nejlepší, to je nejlepší na benzíně. No já jsem z toho suba. Děkuju za suba. Spike ti ho dal. Sice jsem tady jednou za dva týdny na tom streamu, ale dík. Děkuju Spikeu. Za Gryca a Číži. Ne, Jarda z Liberce. Jo, Jarda hodil. Jarda z Liberce. Děkuju. Taky děkuju, Jardo. Tak děkuju. Je ten kabel nebo? No, je kabel, já nemám kabel. Máš kabel. A je to C-čko, nebo co to je? Jo, můžeš to nabít USBčka nebo C-čkem, no. Okay. Díky. No, já mám na účtě už 10 hadířů, borci. Já jsem šel úplně na nulu. Já už jako teď na PayPalu klasicky. Jo, a jinak oficiálně říká, že už mi přišla to, už mi přišla cash z Raidu, takže budu muset poslat to Brusíkovi peníze. Takže plecháči a plasetky a suba. No ne. Měl bych se držet v kryptu. Já to šlo na PayPalu, teď mi přišly peníze z Raidu. Ne, já mu to pošlu Ejdámku, já jsem mu to slíbil, takže já musím koupit PaySafe party zítra. Nabíjí se, děkuju Čížo, děkuju. Pošláš na určitě 300. Jo, díky Jardo, zítra ti to pošlu zpátky, zítra bych to měl na určitě. Když tak zítra nebo pozítří, záleží to přijde z PayPalu. Výplata vchodí 15. vždycky styče, 15. jsou výplaty. A na PayPal a Raid už přišel. Takže jak jste říkali, není to scam, Raid chodí, no, ale je to až po měsíci. Je to něco až po měsíci, no. Ne, Spajku, v pohodě, děkuju. Hlavatý čávo. Ne, nic takovýho. Peníze nedělají dobrýho člověka. Pav si prázdný. Co jsem tam dal já, vole?
Co za palovač? No, největší frajer do popelníků, ne? Nevím, to bylo. Takže dáme kruje automaty. Já jsem měl spolupráci s Raidem a přišli mi už cash na PayPal. Home credit. Jiří, nechtěl bych na sebe těch peněz, znám dobrý způsob. Ne, dobrý, nechci, nechci. Díky. Čau, Rabode. Zítra pošlu peníze Brunslíkovi, protože mi umožnilo u něj streamovat. Chceš to pivko ještě? Já už mám peníze na kartě. Jo? To jo, děkuju, ale jsem hodný. Děkuju. Já to zítra Jardovi pošlu do pozítří zpátky, záleží přijde peníze z PayPalu, no. Ten PayPal je strašně na piču, brci. Jestli máte jít do PayPalu, to znáte ten převod. Poplatky ne. Poplatky ne, ale trvá to na účet bankovní, to převod, no. 11-3% dny, do čeho to chodí podvod, ne. Počínej nám, toto je hrně, počínej nám. PayPal je zrušené. Nebo se ruší, nebo se nějak prdel. Já si prdel. To se lehnu. Grupa si dělá prdel. Tady máš jít nám? Já nemůžu být na kamerách práci, víš co? Tam jako nemůžu stát na kamerách. Takhle. Nemůžu jít na 301. No to je číže tady to. To co? Dívejte na pivka, vole, donejte tohle to. To je tak. Kávka. To je ten, jak jsem tam jedl kebab na benzíně a říkal jsem, ať nevoláte na benzínu. Čet, nevolejte na tu benzínu. Tady nemáme už telefon, takže pořád. Jsi vždycky zvedal, halo. Tady jo. A brak do kostela. Tak dá volá jen Jarda. A teď tady je klid, ne? Už asi. No, jako mám vždycky po desátý chodí lidi. A v půl jedenáctý ještě. Jo, benzín a borci. Znám jednou skladbu, růže z benzíny, nebo kytky z pumpy, od, jak se jmenuje? Ringo Čech, myslím, že to zpívá. František Ringo Čech, ne, René Dank, jo, vlastně René Dank, kytky z pumpy, ano. No, to je dobrá skladba, ano, taky občas poslouchám. To je chill skladba. A nebojí se přepadení, tam se pro kamaráda. Že René Ringo Čech. Ten zpíval s tím, se Schillingrem. Že jo. Na jahody mražený, figely tu balený, zapomněla vážení. Se Schumacherem, nebo ještě Čolek. Tak to je paráda, powerbanka se nám nabíjí. Penízky máš. Jaro, děkuju ti moc. Zítra nebo později ti to poštu. Uvidíme, jo.
to znamená i tomu Brunslíkovi. Máš dobře, díky Štěpáne. Podám Digger, vypadá jak živý, měří 2,5 km pohřídil jsem ho za 45 tisíc. Vy okna nikomu. To jsou serus. Plus. Jsi ten youtuber, jak je znám, to je jasný, že? Hej, tyhle, kde jsi teď? Jo, tak nevadí, dobrý. To nic nedej, se pošlu. Ne, v pohodě, spaňku. Kde stávám, už si nemá cenu to. Stáváš? Ne, já ne, já jsem furt. Máš si to na prodej? Hele, peníze nechci. No je, nekecej, ale. Dám si s tebou tady pivo a cigo, ne? Tak jsou už, ne? A pivo, peníze si vez zpátky. Ne, ne, to nech bejt, ne. Za rakovinku se neplatí. Ale, nech to bejt, ne, nech to bejt. Yeah. Yes. Za rakovinku penízky, jo, tyjo. No, za pavlač si tady půjčím, a to je no, dobrý. No, děkuju za 10 korun. No, je. A co je dobrý? Jo, dá se to. Ten stůl není moc dobrý, viď? No, vyklásen, no, že by to nějak pod... nějak půjčit. No, to zátko můžeš, no, to je dobrý nápad. Je, dobrý nápad, tyjo, dobře jste myslel. Yes! Brr. A jsem dobrý, jo? Jo, pohoda, co dělá dneska? Hráli jsme hokej, jsi znáš Slovan, neznáš. Hokej. Hace, samozřejmě hráce Slovan, že znáš. Tak jsme hráli proti Jablonci a vyhráli jsme 8-1. 8-1 proti Jablonci? Yes, yes, yes. Tak bomba, no. To je bomba, tak je zdravý. A ty jsi hokejista? Mhm. Práci nejdeš, nejdeš? No, já jsem furt práci. A co děláš, jestli si můžu zeptat? No, já momentálně teď tady čekám. A povídám si a tak dále, no. Máš 12, že jo? Nebo 11? Ne, dělám 12, občas 8. Ale jakože iPhone, kolika to máš? 12, jako já. 12, obyčejnou, no, stačí. Tady to je taky 12, ok. Taky 12? Ne. Jo, to je 12, to je 11, nevím, myslím, nevím. Asi 11 to bude. Ano, 11 to je, jestli se ptám, jestli to mám svůj aktivní. No to tam máš podle tady toho. Yes, no, takže ty máš 12. No, radši bych teda 15 plus, ale... Takže 11 máš, jo? No, jasně. Yes, yes, yes. Taky to jako trošku podělky, že? Dobré. Jsi byl opejka s takovýma klukama, s neštěmi dřívou, jak jste říkali, dělejte soku, dělejte soku. Víš, jak tam dělají soku, ne? Měl tam přišel ten 5 korun, nemáte 5 korun, víš, ne? Nevíš. Nevím, no. Nemáte 5 korun a ten kluk má, řek, víš, do píči, víš, ne? Jo, vím, no. Jo, jo, jo. Pokumé. Pokumé, pokumé. Takže jsi dneska hral, ok, jo? A dobrý, jo. A za jaký číslo hraješ? Za 5. A ty jako mládež? Ano, mládež, mládež. Takže U20. Ano. Protože za 5 hral Michal Travníček, myslím. Víš. Víš, že ty nesmíš pít alkohol? Ne, jo. Jak je to možné? Zakázaný. Na ale já taky piju, ale. To je voda. To je voda, tak já taky piju. Já tam vidím to pivo. Cítím z toho úplně. Jo, takhle, no tak já to odložím. Ne, musíš mít VIP, abys mohl pít pivo. A na benzíně tady... Ale... Jo, napište tady. A ne, počkej, na benzíně můžeš pít, ne, normálně, klasicky, nemůžeš. Ty máš na dveřích samolepku, že to je zakázaný na celý. Takže když jsou Benga, tak jako kolikrát jsi projeli, tak mu to jako, tak mu to neřešil. Myslím, tady. Že Bengom to je úplně jedno. Ale já bych tě mohl jako vyhodit, kdybych. Jo, to jo, to byste mohl, jako že jsi tady vedoucí, ne? Tak, čau. Ty si jmenuješ Jirkos, teď jsem na to přišel. Yes, jmenuji. Hezky. Yes, já vím, ne. Hezky život. To je druhý jméno jeho, ale. Já vím. Má tři. I čtyři má. To je Tomáš Jirkos. Tomáš Jirkos. Nofy. Se nějak máte, že? Ne, hodně po prý zhodě.
co? Uvidím poprý životě. Ne, fakt? Já ho znám jenom z internetu. Z YouTube. A z Twitche. A ty znáš odkud? Z YouTube. YouTube tě znám. A byl jsem jednou s náma jsem byl opejkat bušty. S kým? S tebou. Se mnou jsem byl opejkat bušty? To jo. Ten den, jak jste opejkali a on řekl... Kecáš. Ne. Jak přišli ten 5 korunář. Nemáte 5 korun a on řekl, běž do píči. To ti vůbec nevěřím, ale... U večerky? Yes, u večerky. Tak tam jsem byl i já. Ty vole, co je, vole, já jsem zákazník, dělej. Nejseš. Ty nejsou zákazníci. Já mám víš, kde kolik stojí poslední hotel? Malej 49, velký 69. Tak sleva nějaká vyšla. Když si přijdeš o půlnoci, tak ti dám nějaký poslední tam zdarma. Teď? Co často je? Jaaaj. Dělej. Tak já prolezu tady okna. Tam chceš tam, nebo co? Já streamuju taky. Jo. Už jsem začal kariéru. Máš ještě druhý peníze. To neotevřu. To se musíš pořádat, ale to nemůžeš si střízlovej. No, správně, to správně. To zajímá lidi nějaký střízlovej. Kdo říká, že nejsem střízlovej? To jsem aspoň nafotoval, měl jsem takovýho. Všechno jsem stihl. Jsem si dal kratom. Kratom, to je nejlepší. Kratom crazy, myslíš? Je... Jo, vstávám. Dělej, dělej. Ty vole, ty tady až konečně tady není zákazník a přijedeš ty, ty vole. Jo, protože jsem zákazník, vole. Ty jsi taxikář, vole. Teď to zrovna nejezdí, vole. Mám říct tady veřejně číslo, vole, taxislužby. Call centrum bude z toho místo taxi, vole. Bude z toho call centrum. Ne, neříkej nic. Počkej, ne, to je Twik, to je Twik drink. Já jsem dneska upomal. Počkej, to je Twik, jo? Ne, není. To je Twik, to je Twix. Twitch. Dneska objednávám brát. Dneska chci mít klid, ale dneska. Já mi si objednáváš, ti to vozím. Ze Synové 7, myslím. Jo. Čel jsem to nevěc, to vůbec nikdo, když jsem nestíhnal. Hezký brát burgy. Máš na iPhone, a? 12. Máš mít 13, ale nechci. No, 11, ale nevím, jak ho doháním, jako nestíhám ho dohánět, jakože. Vůbec nedoháním. 11. A vypadá to úplně stejně. Já mám mesečko 2022. Vypadá to úplně stejně, jak je to možné. Nemusíš ho dohnat. Tak mám pestejný telefon, jak já. Však ho dohní ho. Však mám pestejný telefon. Tak ho dohní. Nedohnu. Tak si malý telefon, jak to no. To není pročko, to normální, ne? Co máš pestejný telefon? Amore, co máš za iPhone, hej? 11 máš, jak já. To je 11. To je 12. A strejde dělá v Americe, už má 26. Jak je to možný, však máš ten telefon, jak já, hej? Tak tím pádem mám 12. Nejsem zajímavý s nějakým šajzem Androidem, vole. Strejda pracuje v Apple v Americe. Má 26 SE. Tak to je nejlepší, ten, to je nejlepší číslo. Tak co je? Dáže pohodu. Jemu dejte. Sednu si na chvíli místo, tebe nevadí. Jdu dělat párko z chat. Ale jo, vadí. Nebo takhle, sedni si. Já si dám bonu klidně, jestli nevadí. Ale až přijdu. Tak já tě jen taková pustím. Tak radši za rohem. Yes, OK. Co se mi nechce nejezat? Co se mi nechce dobrýkle? Takhle, přijde taxikář, budeš chce Márek a Čiža, jakož to tady pracuje, tak tady dělá roty. Kála, tak nic. Dvanáctka nejlepší. A kolik ti je? Ne, 18. 18? Kdyby bude 19. A oslavě, že jste vyhráli asi, že jo? Jasně, že jo. Tak to, já to beru, tak když vyhraješ hokej proti Japonci. Tak to je jasný, jestli to je to přátelák jakože, ale tak vyhráli jsme, no. No, na to se sázet asi nedá, že? Dá se sázet třeba na Barcelonu, víš co, jakože sázka, víš jo. A tady to ne, to je takový na Slovan, víš co, to je takový nevím, obyčejný, víš. Na Slovan se taky dá sázet? Jo. Extraliga, no jasný. Je to extra, já nevím teda, jako já na ně chodím a nevím, jestli se já sázet, nevím. Ne, to jsem se vždy očeřil. Víš, jako, že by tam, jako, že by se tam trošku pustil toho góla, víš, jak. Jo. Máš na to za nějaký peníze, ne? Za to, že nám platíš? Ne. Dělám rekreáče, no. Jakože jen tak, víš. No jasně. To je druhá liga a dá se. Dá se jo, a to sáze. A to musí mít ale sáskovky, to musí mít pohled, že jo. Ahoj, nějaká, ahoj.
není to pravda jako tečníku, protože na, na tenis můžeš sázet, když ty kluci jsou třeba mladší od 18 let na tenis, jo. Na zajímavý, ne? Chuť. Děkuju. To má nějaký úzky. Kámo, a ty sedím já? Já, není problém, já tě pustím. A ty nesmíš pít pivo? Já můžu. Ty můžeš pít tam krušovice 12. Jo, takhle, tak vyměním si. Budeme se dát pečne v oči, když tam máš to okýnko, ne? Co? Musíš dát pečne z toho, když tam máš okýnko. Přesně tak, ano. Však ten stoliček bude pivo, pryč. Takže pivo 12. To je na chladák, se sedneš. Nevadí, není problém. Zmrzne pucka. To mi nevadí, já už jí mám tak obrzlo, už mi to nevadí. Okay. Omrzlo díky. Tak já přijdu za chvíli a sedni si tam, jo? Yes, OK. Smažené víno. Prosím. Máš ukrajinky tam nic? Ukrajinky tam jsou. Kde jsou, kde jsou, kde jsou? Jsou hezký, jsou hezký. Tak bych tam zůstal. V dnešní době jako, že nějaký ukrajinky jsou hezký, ale jak tedy. Musíte být tam jako psychologii na ně, ale to normálně nejsou hezký. Tam koukaj na pivo dvě hodiny. Protože nevidí, co pijou. To je tak. To se neznají pivo, že česky. Já to koukám, kolik lidí teď? 300. 300, wow. Jako píšou nebo co? Píšou tady furt, čiže tady píše. A přesto vysíláš, přesně TikTok. Oni nevidí, co chtějí. Co? Přesto vysíláš, přes TikTok. Přesto napíšu a vysíš do ličí na pěšky. Dvě čia pešky? No. Pošli ti 50 korun. Ty jsi to píči, jo? Ty vysíláš přes TikTok. A můžu ti dát follow. A like. Like, to je jasný, vole, like lítá. TikTok, jo. Já chci ven, vole, za váma, když co pokecat, pofel tohleto s chábrama. Už jo, už tam lezl. Vole, tam vidu, jak na sebe pivu. No, to je jak ty, když přijdeš vždycky. Já jsem tady poprvý. A naposled, vole. No asi jo, no ha. Když to vidím, tak asi jo. Srač jo, dopočuji. Jsi moc druhý. Šťávy? Moc dět spíš. Pálej kopřivy. Pálej kopřivy. A moc ne, viď. Nevidíš moc dobře asi, že jo? Mě nezajímá, jak jsi na cibu. Nic moc, viď. Já vím, že to není vkus pro tebe. Mě je to ši... To jsi mordeš 4 hodinačka. Nenatáčej, vole, když to vyhazoval. Ale piči. No, já jsem protekční. Směreš tě, Alan. No nic, už jsi šel palivo, tak doplním. Musíš doplnit palivo, no. Leteckou petrolej. O, oh, správně. Yes. Čau. Chytla jsi mě konečně tady. Když mám okýnko zrovna, tě můžu zdravit i ven. Dobrý. No a teď mi jdou lidi, takže jsme... Tak jo. No počkej, já mám zvukou větší píličku. Dělej. No, v krasojízdě ne, zatím jdu na, na záchod a uvidíme. A to jsi na záchodě, jo? Ne. Tam bych si to nedovolil. To je furt do práce. Poslední mě tu sranda, ale jo, spajky, že proč ne? Dvě hodiny jsem tady vymýšlený content. Nazval 2.9. a nic. Tak já nevím. Já jsem z toho zmaten.
Dneska mi to setne, já jsem pěkný kluk. Vždycky říkala má mamka. Synu, z tebe někdy něco bude. Od toho i Kaslanova. Ach, jakýže už je to. Trošku by to chtělo schodit ten panděro, ale jakmile se schodí panděro a vousy, tedy fusy, prostě pěkný tuk. Pěkný, přátelský, který dokáže pokecat s přátelskýma lidma, samozřejmě odpůrce nemám rád. Odpudivý lidi beru stranou, takzvaně jako bereček. Stačí bouknout dveřma a vousy jsou pryč. Já vím, no, že to ještě nejsou ty chlapský vousy. Ale třeba mi to začne růst za 10 let, borci. Můj táta má třeba chmíří na tom. Ne, chmíří, co kecám. Jak se tomu říká? Strniště má. Tak asi třeba to začne, no, do stáří. Co je za kabrňáka venku, vole? Já nevím, já jsem možná, já vidím po první životě. Však na buštek se s tebou, vole, tady. Já jsem možná životě neviděl. Kecám, musím hrát tak hokej, jak říkal. Já jsem možná životě neviděl. A vypadá, kdyby na něčem měl. Díky. No je furt, jo. Ne, je tady furt. Brzy. Co? Byl na mě? Ne. Ne, že byl Slován a že vyhráli hodně, jak jsem říkal, že hráli bez golmana. Oni si vzali ještě přes jakože odpočinkový čas a stejně jak to nevyhráli. Tušovice, jo. Jedině. To má rád. Lekáří už, tak osmí, ne? V životě ne, třetí. Třetí, jo. Nějakou ledničku do baťovu. No, jak mají kamionáci nějakou. Vyprávaj něco, no, si dáš tam let, ne? Přinesl ledničku, ne? Dělali ty tašky, jakoby na ten, na, když jdeš někam k moři, tak dělali takovýhle baťušky, podle mě. Jo. Máš něco vymyslet, no. Ten plán tam pluví to přes hřibuji v klidu, já jsem věku neměl ještě ani to chmíří. Teď mě přes 30 taky ještě nemá ani ty prání vůsy. Ale to začne. No si fousaté, no, chci. Nejsem, ale to je chmíří tady to. A kdy to budu mít já, kdy to budu mít? To na konci října. 20 let. Let. To záleží, no. Ne, na genetice hlavně. Točit. Jo, děkuju, jsme byli v Budapešti. Na konci vína. Víno nepiju, jenom pivo. Já vím, že jezdíte furt, když si tam zavolám. Pik. Chceš někam odvíst? Ne, teď ne. Jezdíme furt, asi 4 hodin. Já vím, no. Já jsem vždycky třeba v jednu hodinu nebo dvě. Čipsy, bramborky. No. A alkohol ne. Alkohol taky, i pivo máme, i plechovku. Jo. Není se tam jsou Klušovice. Myslím, že ne. Ty tam bude, a Klušovice nevím. Já ti vyrazí to zjistím. Já se podívám, dáme jít na ten show. Co tam pivo? Je tam Gambinus, Březňák. Já nebudu pořád. Asi to může vyhodit. Jo, vyhodíme do Klušovice. Na pivo. Březňák, Desperados, Excellent, Gambinus. Jo, Desperados, ano. Heineken, Kozel, Stella a... Mějte se, Askanou. A to tam není kusel. Ale Desperados se si ho jednou přes zase objednával, ano. Desperados máme taky, no. No, Desperados, no. Zapade. Ale objednával jsem si. Dobrý, tady máš větší společnost. Quick Drink. V Ústí, která jezdí 24, chápeš? Takže třeba, když máte nějakou kalbu na privátech,
a třeba vám chybí nějaký alkohol, tak majte sice dražší, protože ho to máte s dovozem, ale přijde. Na benzínce, když máš cenu. No jasně, on prostě já to přivezu, ale třeba prostě domů, chápeš. To je dobrý, ale. No, můžu to vzim já. Já jsem dnes, ty vole, když jsem tady byl přilepší a za 2 hodiny asi 9 do bytla. Ty jo. Na jeden byt vozíme furt vodky 42. A každý den tak on, dneska zatím ještě neobjednávám. To máte dobrý ten kůj. Není zde finská vodka. Finská, no, finská, 42. 42, no. PSK je takový... To si kupuji, když to mají peníze lidi. To je ruský standard. A ruský standard. Máme Božko, kapitán Morgan. Nejde jenom Ústí nad Labem. Ale mají tam třeba... mají tam... Vím, že tam máte chlás hlavně, že jo? Takový drink. Slavný... Máme, teď máme ještě nešlo. Drink Ústí. Na kebe. Jo. No, já si hlavně objednávám bramburky a tak, no. Tam mají pringlesky za 90 Kč asi. 90 Kč? No, 89 Kč. Pringlesky, bohemky tam mají, free drink, a tak, no. Vozíhle, Opel, má se pro kamaráda. Ale jezdí tady rychle, jezdí třeba do půl hodiny a se tam. Nejdřív, ale záleží, jak jezdí taxi. Ty pringlesky se zdaňují, když je 89. Asi jo. Do Santy Latkého. Kešu, budeme jači. Máš pravdu 89? No 89, no jsem ho vyjednával, tak přijde spát. Jsem někomu vesty. Co to bylo? S cibulí a s tím kémem. To jsem byl asi já? Ne, to ne. On se ho dobrý dělá, ty pringy. Jo, jo, to jo. Za 40 korun, ale budeme se Satoši, kdy vezmeš ve 3 hodiny ráno Pringles, nechápe, když máš chuť. Dobro BF-ko, dobro, čau čau. Já to ne, ale nabědám každý den, já to bydám třeba jednou za týden, ani ne. A zase věcí, co jsou ve slevě, třeba 30 kusů doma klidně. Nějaká ráda na kocovinu, nebo... No, kocovina vždycky musíš zapít pivem, no. Jakmile si dáš vodu, to ti nepomůže. Všechny máš na práci, vede se mnou z Ostravy do Olomouce. No, počkej, jak to ne? Já vím, Satoši, ale já třeba nic nekupuju domů, jo, mám to třeba vajíčka a tak, to třeba udělám a třeba jsem zhůru do dvou, do tří a jenom mi chytne hlad, tak říkám si, no tak se tam ještě objednám, no, pringlesky, jako Pepsi si dám k tomu. To já jsem nebyl v práci, ale ve zního si objednám kusku za 3 000. Jo. Asi 5 vodek, to byla nějaká farba asi. To byla nějaká farba, no. A tak to je nahoru dobrý. A to jsem nevěděl práci, to jsem tu účtenku viděl, máme takový chat. Já jsem to viděl, no, že jsi jako zaranec objednal. A já si myslím, že to je dobrý chat. Když jsem mohl pici, tak si objednal 30 pic na to na větu. Tak jsem zase sem ta všechno nej. Až jsem objednal ty knídlkám, když jsem dělal na Fírovce. Jo, Fírovka, ano, ale tak. A to je, to se nosí přímo domů, nebo před barák normálně? Že? Před barák nebo jenom domů? Teda ty baráky. Ne. Je třeba samozřejmě. A slyši, já to moc objednávám, to fakt jako výjimka je, chápeš? Do postele. Uděláte strky. Je, to bude sen, všímají do postele.
Já mám progress od Chonga za free size, mi chodí dopisy na černým pruhem. A vy děláte i taxi, jo? Jakoby má tam X, ta služba. Všechno. Mm. To je naše vlastně, jo? Mm. To je taková, jen takový doplněk. Ale vozím to jenom já, že ten druhý kolega to nevozí, drezí na sebe a to z toho nic nemá. Já jsem něco jako zaměstnat, tak vozit musím. Mě to nevadí, já jsem zvyklý známý, jo? Ve příkladce jsem třeba vezme 79 opět dávek 10 hodin. Mm. Máš 8 let, 8 let, 8 let dávek za hodinu. No, ty vole. A když si třeba rozvez, já nevím, za půl hodiny třeba 16 objednávek. Ty jsi měl za sebou, jsem měl zařazený a hlázal to po ulici. Už stále venku, už prostě jsem šel. Už nebylo dopředu, už stále venku. Třeba nevím, jí zeská 3, jí zeská 10, jí zeská 20. Jo, že prostě po ulici. Můžete cílit podle lokalit, aby jsou. Jo, jo, aby, jasně. Jo. A mezi 12 auty jezdí na obědy. Jo. Mají za obědy, mají třeba, nevím, 160 objednávek. Ty si nesedeš, to já si klidně sedu, no ale záleží na Čížovi. Chceš sednout? No já si klidně to, ale jestli Číža přijde nebo... Přijde, to už mu vyšlo samočka. Tohle to se nás skoro obral. A tak nikdy nevíš, co se děje na bydlíně. A tady je plno vždycky taxikářů se tady schází. No. Taxikářů, na Molce, na Střikově hodně policajtů zase. To máš vždycky srazy. Vždycky tak jednou za měsíc to takhle jezdí. Pán bych se potřeba nevíš kam dřív. Co nezastavíš za 12 hodin minutu? To už víte, je strašné. Jdeš, třeba už máš další dvě vřady a tebe čekají. A jsou třeba nějaký zákazníci, kteří jsou na dávky nebo tak, agresivní jsou třeba? Jsem měl bytku. Jo, bytky? Fasky. No, kvůli objednávce jenom. No, ale nechtěl zaplatit. Aha. No proto je lepší vždycky platit kartou předem prostě. A ne hotově, no. A to vždycky platím rovnou z účtu radši většinou. Malý má limonitu, kopie a i gubinice, jak je váluk. Já ne, nevíte. Co ti je? Jak je válubík. To já, jo, nebo co? My tady namotáme jednu babu z Kolína. Já jsem pojel se ještě to. Z Kolína. No já si sednu, protože... Já jsem se mě píči pustil. Tam mě natáčí. Ne, sebe jenom. Vždycky sebe. To máš na sebe jenom, no? Jo, na sebe jenom, ano. To bych se nedovolil. Jenom bez dostane. Ne, ne, na sebe. To bych se nedovolil. Bez dovolení to ne. Já mám asi 14. to sečko. Normálně jako bylo sečko, ale to je to novější sečko. Jo, ano. A to už má 13 Android v sobě. Jo. Nechtěl bych jiný telefon, že? Mám druhý rok a už mám třetího. Každý rok mám jiný. A ty větší nechci. To je... A ty 12 jsou pěkný, jo. Já jsem měl tu mini 12. Se povedli. No on ještě Pro Max, jo. To je ještě ten větší. To už je pádlo, jo. No to už je fakt velký telefon, no. Zbytečný, jo. Jo. A se má v Erloxu. Esečko, iPhone Esečko. To je takový ten, jak má ten čudlík prostě. Jak taky se sedí. Co je, vole? Ne, co by bylo? Děláte bordel pod oknama. To by byli lidi. My to hned zatáhneme. Nemáš si pěvám o sobě, ty jsme tak 10 dů. A dbos. Čtvrtní minimálně. Nie, možný. Co máš za telefon? Píču, rozumím. Co máš za telefon? iPhone má, more, iPhone. Jak děláš dlouho? 12, 14, 16? Já? No záleží. Ale kolik vydrží vypít? No není o vypití, záleží. To všechno záleží prostě. Na kontentu a tak a tak dále. Kolik tam máš lidí, jo?
taky si jdeš teď, jo? Cože? Ty jdeš taky teď, jo? Já si píšu tady babou, jo. Aha. Mám čas. Ale ona je nemocná, nemůže mluvit, takže nemůže online. Já bych si s ní volal, ale to nejde. Jak dlouho děláš tady tak, nebo tak? 2,5 roku. 2,5 roku. To ještě půl do Prahy. Máš, když košíku něco. Tam si vyděláš i kilo za měsíc. To nevím. To děláš? Jo. Musíš dělat na IČO. Tak sociální zdravotní, já mám paušální násilku, já dělám na IČO. 6 měsíčně vyděláš si kilo, tak máš 94. Můžeš vydělat milion za rok, když se můžeš. To ano. 90 měsíčně, no. A jsi to viděla, že já musím makat celý měsíc. To není za týden, jo? No to určitě. Dá se tam vydělat tolik denně na tom košíku. Když budeš dobrý. To by násob 6, 7, 21 krát... Počkej, víc? No a měl jsi nějaký problém třeba tady jako taxikář třeba jako... Vám slyšej. No a tak jako nevidějí tě, ale že tak ale... Třeba s nesvýsobnými lidma nebo tak jako brý. Cigáno jedním, no. Jo. Ale na rovinu to řekli vlastně, jako víš tak. Cigáno, no, jsem na policajti, ten už sedí a on to měl víc už. Já. On už tam byl v hledáčku. Jakože jako, že napadlo tě nebo... Osm potom, to cigáno. A napadlo tě nebo tak? Vlasku jsem dostal jednu. Aha. Možíř nebo? Předlice. Předlice, ano. Počkej, Temice, kecám Temice. Jenom jednou. Na kolegu jich šlo 5, tak dva sundal, oni ho pak drželi bucha, nevím. Ale tady nebyl v pohodě. My se moc nedovolej teď. Jdeme na policii, tady máš smlouvu. No, tak otázka zněla, že tak jakoby, jaký je tágo, jak tady funguje v Ústí, víš? Víkendu to lítá, no. No, to je jasný. Je někdy v týdnu, to je, jak jsou akce, no. A ty teď byl Miraj, že jo, vlastně. Cože? Ty vlastně byl Miraj, že jo. Moc nejezdilo. Nejezdilo to. A ty hasiči teď byli, to nevíš asi. Hasiči a policajti. Teď projeli hasiči a policajti. To je díl, ne? Teď projeli. Nevím. 2 hodiny zpátky, jasně, hodinu. Jo, to jo. To stalo zrovna u muzea, když jeli. Kolem někoho se kolítli. Ale kam jeli? No. Je taxi. Na to nemám nervy. Taxikáři musí mít zlatý nervy s těma lidma. Myslím, že ho několikrát vzal i opilce určitě, že jo? Nejlepší. No to jo, no. No to jo, a záleží, no. Jako narazíš asi si myslím. Nevím, no. Nějaký jsou nepříjemný. Co se nám zabavíš, ne? Tebe? A to takové jak do noci, jo? V noci, jo, však ještě není noc. A kdy končíš? No, o půl noci zhruba. To začíná novej den. Dušan si řekl, že děkuju, Dušané, za 5 měsíců, děkuju. Děkuju, ahoj, Dušan. Kolik měl noci? No. Thank you for 5 months. A nejhorší to tady stejně má, ale Číža. To jsou úplně těžký případ. Jsem mu to noci, no. Asi jo, no. Jsi tady měl seděl nějaký feťák, co vylezl z basy, zrovna na mě tady jel pecky, ty vole. Tady. Jsi to viděl, no. Byl čistý, no, to byl úplně čistý. Kde je ten tvůj kámoš s Kloboukem? To nevím. Ještě kolik hodin, 6 hodin v cípku. On jde do 6 do rána. Ještě z jeho noční jedeš? Jsi to taky pak jmenuje nevolno, tak se vědeš. A to máš dobrý, ne? Ale to můžeš posílit na benzíně. Už to nejezdu. Posledním v autě pokud mám. To je pravda. Netflix, Disney, HBO všem mám v telefonu. Ty vole, to je paráda náhodou. To je paráda. Když to nejezdí, tak prostě to nejezdí, no.
A další zítra. Čisto fajn, kotečníku. Plný pytel. Je, co to je za otázku. Tady nikdo neviděl, ale upřímně. Já jsem moc nechodím, nemám čas. Jsem tady, byl jsem tady viděl, že jsem třikrát, ale já jsem nejezdím moc. Tak fakt jezdím, ale dneska tohle jezdí. Jezdíme dva, jezdíme jsem kolegou, tak vždycky to je mocný. Já za chvíli začnu jezdit po ulici, zkusím chytit na ulici nějaký. A budu na mě nějak už nejezdit autobusy teď po 23. To ano. Do 4. Pak mi vždycky ráno volá jako jeden pacient, ten jezdí 5.40. Vždycky zaspává a jezdí do toho, do nemocnice, do Prádelné. Do Prahy? Do Prádelné. Do Prádelné. Vždycky, objem vždycky volá. Tak jsou svý slavnostní vína od Burčáku, vinařská akce spojená s prodejem ochutnávka vínu z účastní českých. Já se to šije, sorry, ale já nepiju víno, to je problém, no. Víš jak? Chci začít po zákazníku? No, ale podle mě. Ochutná? Víno ne. Tvrdý? No, záleží, odkud. Ochutná třeba Becherovka Lemont. Becherovka, jo. Jak máš, tak piju spíš bylenky, no. Ne, radši říkat ne, asi. Čau, Maxi. Víno ne, víno ne, to by mi zamotalo šišku. Jsme velice agresivní, to má 13%, 12%. To leze hned do mozku. Co budu stěhovat na Moravu? Budeš jo. Tam jsou taky své věci a možná víno, že jo. To je zabije, no. To je domácí. Jsou zvyklý vypít třeba půlku flašky. Jo. Jako ono se to Morava asi říká, no. Mm. Ale to je víc vydrží, jako díl žijou. Díky tý, tomu vínu. Díky ty své věci. Jo. No říká se to. Zdále si každý rán třeba jdeš tam tenhle, se mi udějí už. To je do bomby, no tam to nepřežiješ. To budu zajedovat pěkně dlouho. A ty žiješ tady jako v Ústí jenom, nebo byl jsi taky někdy mimo Ústí? Jo, já jsem krásně jako byl. Ne? Je krásně. A měli důvod pít? Co se říká jen alkohol, co myslel, aby měl důvod pít? Jede had kolem, zjistí, že nemá nohy. Takže pokladne a... Čau, Zejku. Víš to? Už jakmile natahuju, tak už nedělám s očima nic, protože mám šiltovku a to brání, víš? Neschovávám se. Přes šiltovku se schovám očima, tak.
Ahoj, Vazek, čus. A Benga jezdí furt, že? Vždycky tady jsou tam, zpátky, tady jsou vždycky pořádí prostě. A tady jsou asi dopraváci. No, dopraváci, no. A vždycky jich projde přes hlavní rád. Zánková jezdí tak 4-5 aut, no. To je vždycky jezdí, borci, to je... Myslím, že je pořádek. Za chvíli utoče domů kolega, tak v jednu. Vždycky to stojí úplně za hovno. Je 30. No. Nevím proč, tak někoho hledají třeba, nebo tak, to prostě je hlídka, že jo. Někoho třeba do nich páté ani nebo to. Neznáte tvůj kámoš Michala Hříhu? Já? No, asi jo. Hříha, kdo to má být? Michal Hříha. Kdo to je? No to nevím. No co mi to říká? Jaký policaj nebo kdo? Nebo taxikář? To nevím. To je většina ústí. To by bylo a jdu. Já vím, kotečníku, že jsem dělal byt. Moravá je kde tam máš jes, jo, tam si můžeš zakotvit někde, víš jak. Sem jsem na procházku, největší pohoda prostě. Znáš ty? Jo, ano, už jsme co znáš ty. Ale uvidíme, jestli to bude volný. Ano, ale uvidíme, jestli to bude kotečníku volný. Jo. To byt. Bude stěhování z Ústí do Hodonína. To je docela čtyřka, že? No, tady má toho kofos. Už mě zajímá kamarád. Ne, chlapský pudy. Které mám to? Díky. Teď já se ti nabít nějakou bednu, já jsem přišel. Já vybednu. Tak tu přenosnou. Už to nesou. No. Serus! Zase natáčím. Ano, čus. Čus. Kam jdeš, to můžeš, že? Jdeš taky? No, co bych tam dělal, můžeš. Kolik už na tebe koukají lidi? Já nevím. Já jsem tě viděl. Krásně jakou jsi se slíkal, jak prošel. Ne, jo, a tam přijeli mi šťáci, že? Jo. Tak chceš pro ty hodinky, co tam? Hodinky? Já to. Hodinky? Já ani nechtěl. Ne? Mám svoje hodinky. Jaký? Jsou že mi normální. Kuka? Ničeho, bráško. Mám lepší. Tom, jo, to hukáš. Boss, Hugo Boss právě. Hugo Boss? Řekněte mu lidi, Marko, že mám lepší. Hugo Boss. Legend. Marco. Co je lepší, Google Boss nebo obyčejný? Nebo to můj Hilfiger. Google Boss? Google Boss, řekněte mu lidi. Boss? To můj Hilfiger, že jo, samozřejmě. No, kde to vidíš? A to jsou fejky. To jsou fejky, on má fejky lidi. Počkej, tady píšou, že za půl hodiny, ani ne, 15 minut tady policie, a prý tady nějaký spíchá, prý tady píšou. Možná uvidíte, co to nebude. Co? Papíry, jak si je tři ženky. Máš větší problémy. Vyšťáci nebo vyšťáci? A
A nevím, státáce se nějaká hlídka na Vlasovský. A jak tady vždycky projíždí, že jo, Vlasovský. Tady děláte, no, můžu si koupit šenky. Jaj. Nech mi cíl. Kolik je? 15. Nemůžu. Dám někomu kupit 18. A co tam ničíte? To je. Orbit. Já jsem Orbit a... No, Orbit. Orbitky? Ukaž mě, ne, tam taky jdu videa. Tak jako já můžu, no. Takhle lidé, servus. Tady videu dělá chlapa Orbit. Orbit má pravý hodinky, ale... Ne, hele, nedělám chlapa, ale... Já to sám vyberu, když se sám. Říká taky, no. A kdyby bylo jen to ufám 18? Je moje 18. A to byl 18? 17. A to byl 18? No mě 16. To byl 18, jo? Ukaž mi občanku. Vytahovat si. Ne, občanku nechci, řeknu, tady jsem policajt, ale jedi 18, jo? Jo. No tak jo, no. Tak je, dám člověku, který bude 18. Je, to mě bude záno. Já musím splňovat požadavky a zákony, prostě pustíme borci. To je live. Tak to jsou policajti a tak, to byl velký problém. Kdo tam je? Je právě Elon Musk, že to jsi byl ty, jak jsem byl na to streamu, že jo? Jo. Na severce. Pamatuješ si na severce? Hej lidi, pičo. Jsme tam pustil do Lara, ne? Ne, ne, to jsem byl ty, ale... Ty jsi tam byl, jak jsi byl tam, jak to byl ty, no. To je Elon Musk vyšší. Jak to zrásilňovali tam to. No, v Roboxu, no, samozřejmě. Kolik se ti nejvíc lidí kouká? 12. Nejvíc lidí? No, to nevím, no. Musíš to vědět, ne? A to... Furt takhle zatáčuj. Vysílám. To je to dobrý natáčení. Jdeš si tam ho, ne? Nie, nechci borci. Máš za pík? Nejsi s náma. Co už rád chovej? Ty kdo to za chlapa znaš, jo? Tam. Tady je ti taxíka. Jdem, a radši bych problémy tady borci nedělal, všech borci. To je nejlepší. Že kouká. Tak co kámo? Co ti je, tak koukuse, ne? Co tam je ti tajti, ukáky máš ty? Já nechci hodinky, kurde, já hodinky už mám, chápeš? A co budu na sebe hodinky? Lidi, koukněte se, kdo má lepší, Tommy Hilfiger, von, a nebo já. A tak ne, tak, můj takhle, ne? Ale ani nic nejde vidět, můj nebo ty si. Hele, na tebe se tady minulé tady policajti. No, co ti tady mám zamknout, když tady tady tam ti a on tě zamknul. Co? Já nevím, on chtěl jenom, ať tě tady zamknout, když tady půjdeš. Platí to ještě, nebo už nemám volat? Jak platí to ještě? To byste volal policajti. Já nevím, jsem tady přišel ukázal na tvojí fotku, jestli tady byl a to mám zamknout, když tady půjdeš a zavolal policajti, já nevím. Tak ho mám i prý, že to ne, v pohodě, já se ho ptám, jestli o tom něco víš, nebo? Ty zavolal policajti. Nebudu volat policajti, mi to úplně jedno. A jenom říkám, že tady byli. Já dokouřil a dopreč. A klidně tady sedí, to mi nevadí. To když se ptali, tak běž a zavolaj. Co na to? My nic neudělali špatně. Co je na to? No. Vola. No vidíš, co děláš? Co dělám já? Co dělám, borci? Ale borca. A to sedí normálně. Furt pije tady ty piva, prosím vás. A krušovice, no samozřejmě. Krušovice. Na veřejnosti. Na veřejnosti pijete pivo. Já to řeknu. To je ne, to je ne. Mi to správně, urajte mě, zavolejte bezpečnostní stráž. Dejte mi cigaretu, budeme se v klip. V životě ne, radši běžte, prosím vás. Máme policajti. A zavolej, tak, a zavolej, je tu celou urnu zavolej na mě. Dobře, tak, zavolej. Ale Orbita. Dneska ta výplata. Nech mi. Máš 12 iPhone. Hezky. Hezky. Jsi kořán. Díky. Nemáš záčel. Dal jsem Elonovi, protože měl osmát. Nacho, ty jsi... Dobrý, já vás ty jsi asi rozbil ten iPhone. Jo, já jsem už jak les, když já jsem chodil v lesa hlavně, že jo. To, když to, to, protože tam... A to by to je jedno, že jo? Ten hlavně, že jo. A to by to je jedno. Dobré odrůstu. Máte svoji fantazii. Ne, já tam nějak brikule prostě. Tam vidíte poníky. Jo.
No, to jsem dal. Paníky a to jde. To by to jedno, že rozbiješ telefon. No to je práce, jo. Mě to je jedno, že jde obouchaný o ze strany z toho. Tam jde o tu kameru hlavně. Ta kamera live. Si budu kupovat 14. Tady ta jaká? 12. Tak brácho, kdyby si dával tady ten iPhone, tak bude vědět, jo? Já nemám na tebe kontakt, ale víš je. Brácho, tak... Kontakt... Ne, neříkej své číslo hlavně, prosím tě. To ne, jako je víc, internetu, tak všichni budou volat ty problémy, ne, to je... No tak potom ne, dokončil, tak... Já dokončil, tak za 2 hodiny, já, no. Proč? Protože já jedu live, furt, ty víš jak. Jo. Jak už ho nakonec jedete? Já jedu tak dneska 10 hodin už. A pojedu další, protože jsem babula a jedu prostě piva, tak... Když dám 50 kousků pod 50, tak jsem v pohodě. A já, kdyby si mi koupil 5 energiků, já bych to dal s tebou, bro. Energii nepiju, ale... Ale já jo, víš, ale to dál bych to s tebou na loky, Braško. Jo? OK? Bože, energii, no, energii. On je beer. Ale tak zláče, zláče, energii. Zláče, to je v pohodě, zláče, v pohodě. A chci si zakouřit. Jo, já nemůžu, fakt jako přísahám. Jo, já nemůžu. A do peřin. Tak správně, jako tyčníku. Kdy ukradl nejdražšího? No. A doufám, že ale potom borci půjdete už. Jo. Jo, půjdete. Byste dal i jenu. Jo, ale potom půjdete, jo? No, doufám. Tak jo. A půjdete, jo, už. Alup do peřin. Jo, alup do peřin, jo? Bude hodný? Co? Ne, že tady to máš. Takhle, jo? A všude do peřin, jo? No, to je málo. Ne, málo, to je málo. Ne, všude do peřin, už jako co, jako? Jo, už máš spát, máš dávno spát. Už jí dával večerníček. Večerníček, ne, to co se blázní. A šel peřin, ale. Neblázni, neblázni, jo? Hele, zkoušíte na mě finty, borci. Jde pole, Marcel. To jako tak, to co má být, ale domluva je domluva, ne snad. Pojď. Jdeme. No. Marcel. Vidíme se možíři, ne? Že? No tak to Já jsem byl a to nebyl, chápu. Jaký pivo? Není pivo. Nerozumím, Šišku. Prosím tě. Udělej si respekt. A piču respekt. Prostě takhle to je a šup. A jo, ví co mi říkali moji lidi? No. No můžu ho říkat, že tě zbyli. A piču zbyli, jsem tam byl a byl tam malý kluci se psem byli tam. No. A dal jsem mi peníze, jenom. Tak jste jim dal. 90 korun. A to mám řekli, dejte mi peníze. Ne, já jsem to dal dobrovolně, oni nechtěli vůbec nic. No. A byl tam i hodný kluk prostě. Byl jsem tam a nic. A už měl bez otáku tam pospat. Byli tam ještě venku kluci a taky nic prostě. Ahoj, jak se máš, dobrý všechno prostě. No tak, dejte brýkule a... Budem fair play. No. Tak příště se uvidíme. Jaký kotun? Já nerozumím prostě, myslím tě, víš. Ne, já nerozumím, já musím strašně sásit, jo. Já nemám cash u sebe. Je. Nemám, já platím kartou, chápeš? Srdná, a to borci, příště. Jo. No. Příště. Ne, teď ne. Půjde tam, dělej tak to mi nejde. To je půjde, už milej jsem už dost, myslím si. Nejsi kábe. Nejsem. Nejsi. Nejsem. Já si myslím, že by mě jinde měli rádi.
máme za to, co to je. Dobře, tak ne, no. Jsi byl fér, bracho, dáš mi tu cigaretu. Ale ty nejsi, bracho. Čau. Pius. Stačilo, že jsem jim vzal 5 cigaret. Ještě by se bral vlastně zapalovač, je mě zle. Ne, 5 cigaret ne. Tomu 18letýmu jsem dal 4 cigarety. A tak to tady funguje pustí, chápeš? Nezbaví se jich, když Bengán to nebo může, chápeš? Pro mě fair play byl, že jsem jim dal cigarety a hotová věc, běžte. Ale tak borci, ale upřímně. Já se s těma lidma snažím chovat upřímně, jo? A hodně. Já jsem hodný člověk. Tomu Elonovi z Liše, 18letýmu, co má občanku, jsem dal... Vezáme cigaret. Pět cigaret jsem mu dal, no. Jo? A ještě na mě budou kecat, jo? Měl mi říct ne, protože to nejde, Jardo, já jsem mu říkal, že už ne, říkám. Já už to mám ani, on se bral zapalovač, chápeš? Říkám, že ne, já říkám, že ne, běžte už, však dostanete cíga, hotová věc, běžte domů, jo? Čus. Ne, ale poslouchej, a on říká, ne. Boha, mě je zlé, jak se teď zapálím já, jakože, sebrám, ty vole. Ale Peťo, chápeš, já se s těma lidma snažím být hodnej. Zvýší hlas a přijde se jim mojíř, chápeš? Už kolik jich tam je. Já nemám gengy tady, abych to něco to vyhlašoval. Jej, kde mám zapalovač, kurde, mě zle. Prostě se bojíš, Majku, kdyby ty myslíš, že v krásánku nebo v tak, to víš. Kvůli dětku jim nepůjde, blázi. Ani nemám důvod, já se vyhlašu. Říkám jsem z vyhlídky, no já tě říkám, Majku, pět cigaret, tomu 18 letým kukovi, běžte pryč. Ne, já jsem stále nic nedal potom. Akorát mi se bude maximálně tak zapalovat, kurde mě zle. Čau, vágu. S okranou. No, podle krabičky, kolik tam cigaret, to vypadá, že... Jo, 5 cigaret, no. Zlodějský nejsou, no tak prostě to tak, no. Bohužel Ústí. Asi tady musím koupit, počkej, já mám zapalovač. Já jsem tady myslel, borci. Jo, zapalovač. Co dobu ho mám v kapese, já jsem to myslel, já jsem se pátek, já jsem zapaloval grill, a jsem se pátek na volu. Já mám vždycky záložní, disky. Tohle se nedělá, ani to mi skončí špatně. Hele, poslouchej, já tady ty kluky znám. Oni jsou mladiství, jo. Jenomže třeba, víš, co chceš, mají výchovu od svých vysovacích rodičů. Vnitří 90% žebrají rovnou, kradou. Arta si, no právě. A jenomže nejhorší je, že tady s těma lidma nejsou problémy, chápeš? Víš, co ti jsou schopni udělat? To jsou feťáci třeba, někteří. Ti rozbijou hubu někde na ulici. Těm lidem to je jedno. Já s těma se snažím vycházet stříc, jo? Ale prachy dávat nebudu. To jim radši fakt dám nějakému zletilýmu, ano, promiň, zletilýmu
dám třeba 3 cigarety, 4, aby byl klid, rozumíš? Dám to starší osobě, 18letý, a ta si s tím rozdá to celé. No. To už není mu problém, ale peníze zase by jim nedal. Jenom vždycky cigarety. Na vrém moc změna nebude, hodně takový jihomoravský Ústí, Břeclav, Ústí okolo taky máme hodně, já mám internet, že tam je hodně taky tady těch lidí, ale tak... Já chodím vařit do lesa. Nechodím, protože nemám zákaz, ano. Horonině, je tam, jsou tam kotličníku, jsou tam. Já jsem poprvé přijel do Horonína, tak tam nějaký, řeku to na rovinu, tam Romové přijeli, no byli tam, seděli tam, a řekli mi, hej more, pojď k nám hned, okamžitě. Jo, jako jsou tam taky, viď, záleží, no. Záleží. Zdravím. No jo, ale nemůžeme házet všichni do jednoho pytle, chápeš? Já za plno Romů to by se mi zastalo, chápeš? Přísám Bohu. Co by přijeli hned a zastali by se mě. Je plno Romů, borci, co jsou úplně v pohodě. Jo. A na to bych pak jako řekl na rovinu. No proč jsem to, ale tam máš. Jej fís. Třeba jak jsem je potkal tam na tom Václavském tom městě. Čím vypalný, ale podlajs. Je to olik, ne oromek, ano tak, správně. Máš dobře, díky aj Danku. To o Romech, ne o lidech, ale prdlajs. Já se snažím být hodnej vůči všem lidem
I když vím, že někteří lidi třeba se dopustili nějakého přestupku, nebo třeba jsou nezletilí a jsou to pardálové, tak jim věřím, že do budoucna třeba budou hodní. Nevím, protože nesu člověka hned podle toho. Jasně. Ale věřím, že třeba jejich rodiče, no záleží prostě, ale třeba jak jsem byl v tom Václavském náměstí, tak viděli jste, jo, taky to byly Romové, ty děcka, jo, a ten jejich táta, a byl naprosto v pohodě. Záleží, borci, chápeš? Proto nesuďte prostě hned, víš jak, však jo. Může se stát, že narazíte na někoho, prostě dobré, nepříjemné, dobré, víš, a hlavně na někoho, třeba to se ti zastane, a taky to je nejlepší. To já nikoho nesoudím prostě, protože fakt ty lidi jsou v pohodě. Záleží na koho narazí, vždycky záleží prostě. Ano, přesně tak Míšo, vždycky ne o barvě, ale o lidech. Já se s tím mám chtěl udělat kompromis, že prostě to, jo. No. Co mi přepadli, mohli být v pohodě, týpci? No ty ne, co tě přepadli, tak byli zlí lidi. Ale kvůli tomu hned nemůžeš nadávat na tu společnost, chápeš? Protože plno Romů by se tě třeba zastalo, protože zastalo by se tě. Oni by tam chtěli autama a zastali by se tě, chápeš? Všichni, ale takhle nebudeš přemýšlet. A krušuje se vyprodaný, jak je to možný? Bentre se přesně. Zastali v tom smyslu, že by přijeli a řekli, hele, nech to bejt, běžte pryč, chápeš? Fakt jsou vyprohaný. Tak se řec. Kde jsou vyprohaný, kurže, kde jsou vyprohaný? Tu dáš poslední. Ano, alternativa je Radegast. Ale prostě musíš brát statistiku a to pro mě vychází špatně, třeba 85% až po těch je dobře, slyší jasně. Ale i tak, jak se říká prostě. A kdybys měl nějakého kamaráda Roma a zavolal ho, tady by přijel autě, třeba nebo MHDčkem, záleží. Přijel by a řekl, hele kluci, nech toho bejt, jo. A v pohodě, oni by byli najednou v pohodě, víš jak. Za všeho záleží. Jo. Víš jak. Dneska tady třeba byl chlapák, který taky je Rom, tady jeli autem tou Felicí, taky byli v pohodě, chápeš? Optimista. Nejsem optimista, ale beru to reálně. Nejsou Krušovice? Ne, nejsou, jsou obsazeny. No. To je, vyču. To tam to, no, prostě. Bohužel. Oni si chytám, víš co, kamery a já se s těma nevím, jak ji pořádat. Oni prostě jsou... Dobrý večer, prosím vás, máte kabel do kvítě na benzíně. Když jsou naposled si jel do Horonína vlakem, tak první, co bylo na nádru, byl Cigo s Petřákem. Vyhrožoval, jdu za lístr z bankomatu. A Ida, neposlouchej. Já jsem taky jel do Horonína. Dáte si něco? Šéfe, já. Akuráte. No, vážná. Kebab, falafel, hummus. Falafel a hummus bych si dal, poprosil. Klepu nebo durum? Durum. 20 minut. Jsem... Jo. A to je právě to.
Ej dámku, co jste psal, je to pravda. Já jsem třeba poprvé do Hrodina taky vlakem a ty poslouchej moji storku. A Hanička mi tam čekala, to naše bylo první rande. A my jsme šli na penzionek, ne? Co je tam hned u toho kostela. A my jsme tam šli a vedle toho kostela jsou prostě restaurace. A tam jako seděli Romáci prostě, že jo, Cikáni tam seděli. My jsme tam šli za Haničkou, viď? Normálně jako vedle sebe, ještě jsme se ani neznali, že jo, jsme se nedali pusu, jenom jsme se obejmuli. A oni, hej ty more, já tě znám, okamžitě pojď sem k noze. A ona, nejde, do piči. A vzala mě za ruku a šli jsme pryč. Takže oni ty Romáci se chovají, no prostě, je to tak, no. Jo, takže tak, no. Ale za to nemůžeš hned soudit všechny lidi, že jo. Zkoušej, ale za to prostě nemůžeš soudit všechny ostatní, chápeš? No. Tak můžeš pravděpodobně Břeclav Hronín, no já vím, tam jsou, no, ale nemůžeš soudit všechny prostě, rozumíš? Věřil bych, že tam jsou i hodně lidi prostě, co by ti pomohli. Věřím to. Máme bliká oko, chápeš? Skáče mi oko normálně. Tady to oko mi skáče. No to uvidíte. Skáče mi oko normálně, chápeš? Tíky mi skáče. Oko má, jak viděl takhle. A rodičem se svoje věnují vyrůstají. Já jsem lekl, mám skákal tady to oko, chápuš. Fuj ty vole. Jiří, já soudím k ní podle obalu, nevím, proč bych mi nekal na slehu, abych poznal, že někteří slídíci i skupinu jsou fajn. To samozřejmě poznáš je, i podle obalu, že jo, ale to samozřejmě záleží. Nechceš něco z McDonaldu? Prosím? Nechceš něco z McDonaldu? Proč? Ty jsem jeden manažer z McDonaldu. Ptá jsem, jestli chci něco vzít. Jo, takový tebe dělatej. No, nechci. Na getky. Ptal se vás někde, ne? Ty kapsu odepíše, co mu napsal, jestli jsem můžu pětat. Konečně jsem tě ho potvrdil. Čeho, jako, že ukradne něco, nebo jako, že mě napadne třeba? Já nemám zákaz do lesa, já mám zákaz, ne, já nemám vůbec zákaz. Zákaz je pro celý Ústecký kraj, že nemůžeš dělat táboráky. Tedy oheň, jo. Nemůžeš prostě otevřený oheň, no. V lese a tak. Takže já teď alternativu mám jako grill, protože grill je zavřený, jo. Musíš asi pokapsat pár cihel. Jo, ty pár cihel to tě. Ty musíš pár tak sám doma, jak tam házat ty cihely z toho baráku. Uházat cihly, borci. Nie. A se snažím být s lidma za dobře. To je ideálně, děkuji. Jednu cílu toho, prosím. Když se trefí dobře nohu, tak to neuděláš nic. Ejdánku, díky moc toho subíka. Já ti říkám, že taky jsem začal ten hodlenínský pocit. Já jsem tam přijel, já vám to říkám znovu, já řeknu to znovu, jo, starku. Já jsem měl poprvé na rande s Haničkou do Hronína. Já jsem tam je vlakem, viď, byl jsem extrémně ve stresu, poprvé vidím Haničku, uvidím, ne, jak vypadá v životě, že jo. Tak jsem dojel, jo, Horonín, zahlásilo to. Vystoupil jsem vy celý spocenej klasický, protože první rande, to nebylo rande, to spíš bylo jako seznámení. No, přišel jsem, vy, Hanička tam nebyla na nástupišti, ale naštěstí vycházela ze schodu, protože to nestíhala asi. Jo, pěkná byla, fakt pěkná. Vlasy měla rozpuštěný, jako pěkný. Tak jsem vítal, nejedal jsem jim pusu, já jsem jim obejmul.
A šli jsme, viď, a ptám se nahoru některé, jako, protože jsem poslal, že jsou se trapně, že jo. Tak říkám, jak vypadá to hodlení, jo, že se tady funguje a tak, jak jsem měla, jo. A najednou šli jsme k penzionku a Romu je cikání, a to jako, prostě normálně. A oni, hej, okamžitě, pojď sem, noze. A ona, ne, nejde, vzala mě za ruku a šli jsme. Jo, takže prostě to říkám na rovinu, to se fakt stalo, mám to odpřísáhne Hanička. Za všechno, za kafe, za všechno. Tak uvidíme, no. Jo, když po půlnoci třeba vyhazuju starý, tak jako si vezmu nějaký, víš, ale... Ale či kolem ještě je má, no. Má se s tím ale sere, chápeš, ale já jo. Nemám ani pauzu ze zákona. Já si říkám, ale to není příběh spadíku, fakt se stalo. Fakt, že tam tebe někdy v rodině na případě úplně narazím. Jo, jestli tam budu bydlet internet, tak určitě jo. A nebudu říkat adresu samozřejmě. To ještě nestalo nikdy. Ale uvidíš tam určitě. V rodině maličkej. A díky moc to se bytě. Kočandy. Kočandy přijeli chat. To je normální, voda. Tohle není normální. To bez legální, tady to? Bych to zakázal. Tady to bez legální. Co ti, dvě vodky? Ještě kočený má určitou. To je pravda. Ženský vybíravý, klasický. Klasický pivo, ne? Nevidíme, no, pivo jenom. Taký orbitky chtěli být. Kočandy, ty přijeli mony, fakt, kočandy, nebo nějaký 100 kilový, ne, já nevím, já nevidím na dálku, brci. Je, hele, kapitán jede. Kapitán. Se omluvám, jsem na točí kapitána. Tam jde s kočárkem. To je můj kapitán. Orci kapitán jede. To je ten jak jsem láska sílo. A už tady krásná, víš, tak to bude. No, no, jako říkali, že to je cigaretku. Víš to, už se táhne až do krásku. Už se táhne až do krásňáku prostě, ten kočárek. A on si nedá pokoj, nedá si pokoj, táhne to furt. Až do krásňáku. Černá perla, no přesně krystale. Tome, čus. Víš, že to je tady ten. Ten to bere, ale víš, to je ten paradox. On bere z krásňáku ten kočárek, až do města, chápeš. Víš, to musí být za, to musí je spít jak svině. On ten tak kočárek tahá a no to jsou kilometry jak směl. Neskutečně, neskutečně. Musíš pít úsečky vřezňák, jako správný úseťák. Ne, nemusím. A modi tady jsou, že jo, Jardo, jsi tady furt kamarády. To je Fregamer, venčí marketku. Ano, děkuju moc, příteli. Každopádně až do streamu, tak ještě dovolíme ten stream na 2.9. Jo. Musíme to vymyslet, aby toho sedělo všechno. Díky, Jardo, díky. Beru tě na slovo, jak pan Tau. Jardo ani nespí. No to je pravda. A protože Březňák už ani kusecký není, jo. Všech tady se tady zavřeli pivovar. Ne, vlastně velký Březně, ale... Jo, velký Březno ještě, ano. Gaču. Vždycky vás chytím, borci. Jste moje kolej. Chytím vás. Vždycky. Ústecký je ano, protože velký březný. Co mě zeptal, jestli prodáváme Robertky. To se děje. No. Seriózně. No, fakt se mě zeptal. Asi, jako tářil se seriózně, nevím, jestli jsi dělal prdel nebo ne. No ten starý chlap se asi asi nebude ptát takhle ze srandy, že jo? Já nevím, co chtěl. Takže Robertky zjeme.
Jako prodáváme, víte, ale proč mu bude? Starý chlapce se to ale bez vědě. Takže starý chlap se zeptal, 50-letý chlap asi zhruba, se zeptal, jestli tady dělají Robertky, nebo si jině prodávají. Odlitky prodáváme. Jo, organi potřebu. Jezle. Kdyby přijeli na kole, tak to chápu. Tady na sedačku, sednou a jedou. Klauzo, třeba Tome, jaký klauz, tady sedíme na benzíně klasicky a tady je klid. Tady dělám noční se křížou. Děláme tady noční společně. Já se omlouvám za tady ty kuky, jo. Oni mě znali prostě, já jsem se snažil odehnat, oni nechtěli prostě. Oni jsem chodili furt. Já vím, no. Nechtěli prostě odejít. Když ten první tak je docela volet. No tam ten, co tady furt všude lezl, víš? No, ten byl hodně zajímavý. Otravy, jo. No. Já nechci být zase zlej, protože jak chceš jako proti sobě táhnout tu... No, to je jasný. A jak jsem zmínil policajty, tak šli, ne? No, nechtěl jsem taky. Cigarety chtěliš. A peníze. Peníze jsem nedal, taky. Co ani cigáru bych nedal. Tou 18 letý mu jsem dal. 3-4 cigarety, no. Myslíš, že někomu z nich bylo 18? Tomu s tím páskem. Já jsem viděl občanky všech. Nebylo 18. Ani jednomu. Bylo 18. Bylo. No jako samozřejmě bylo, že jo? Ale nebylo. Ale on měl nějakou občanku nějakého bráchy svýho mladšího nebo co a tam bylo 16, ale jinak jako je mu 18, to jo? No, že mu, no dobře, to zvládat nemůžu. Tak přece tak nebudem dávat cigára někomu, kdo není 18. No jasně, no, takže to prostě bylo nějakého bráchovi, že jo? Měl občanku bráchy, když si mi ukazoval, no, tak to bylo 16. Jo, ale vypadal úplně stejně, že jo? No, jsou úplně stejný, a jinak jako tady tomu je 18, to vím, stopro. No, prakticky, jo. V Robloxu. Dobrý, čau. Těm dětem možný, že taky bylo 18. No těm dětskám, no tak těm... Samozřejmě, to už je 18 okamžitě. Když se narodí možný, tak tě 18, ne? Tam už taky jiný privilegie. Jak se narodí možný, tak už tě okamžitě 18. Nikdy jsem dal cigaretu nikomu mladšímu. Nikdy. A děl se tady na party. Jo, tak s těma. Tak je otočený auto a taky to pár. Ale mě přejel. To je zábava na benzíně. To je zábava, že? To je život. A zase. Je repete. To je život. To nemohl slyšet, ne? Ty jsi nás slyšel? Co jsi říkal? Než jsi vystoupil, tak říkám, to je život tohle. No, to jsi mal přijel, čeče. Byl sáně, jsi... byl hvězda, ne aspoň. Já tam nakonec si vědám, co tam jsem píšel. Ne, porad... A tohle se jsem to doručil, a mi koukala ta... Já jsi musíš natočit. To je fame, budete mít. Tak dá nějaký procenta stažby vám dá. Počkej, já ti tam nechci schodit tady. Tak já si měl zopnu a to, šefe, sedí se ty. Ne, pohodě, já postojím. Jako děl bys opustit, nebo už tak 70. To je pravda. Blíží se. Ukážu neděli, 80. Uvidíme. Staž tam dva koně, nebo šlo, že na zemi. To jo, prosím tě. Přijde s Belema sem, neděli. Budeš běžet minutu a už to budeš moc. Já až za 2 minuty. No jako je postojím. Ty vole. No mám to tipni. No správně, správně. Mám to pivem. Ještě se porvu. No, ještě. No. Ještě vydám ve svátek skvěl ze cigánka po této vládě. Chceme z objednávku, víš teď? Jo, tady co? Zase jsem to doučil, dobrý, ne? Dobrý, zase jsem doučil. Od přijetí toho, od té SMSky jsem to doučil za 10 minut. Ještě jsem to naložit do skladě. To je dobrý, ale. A sklad je kde? Než v centru, nebo říkám kde, ale v centru. Já si v centru, jo. Dobrý, ale...
To je dobrý. Objednávka za 10 minut? Paráda. To bylo nějaký, ale to nebyl alkohol, to byly Fanta Cola a dva džusy. To ještě 6 hodin. Jo, maximálně měli chlást, ale neměli už zápitek. To si došlo, no. Žádná pasatka. No, už jede. Už jede na lisy. Co je za lidi? No, čiže je provozní tady benzíny. A je tady taxikář plus, že dováží jídlo. Vlastně, nebo alkohol, no. A už jede. Zasrám misi. Borci, naše mise je taky konečná. Je půl noc. A naše mise je... Co baterka drží? No je, díky. 14% mám. Jo, ještě to je v pohodě. Ne, v pohodě, pohodě, čičo. 14% ještě. Ne, je to do benzínu. No. Já jsem tady teď sám. Nula. To znamená, že máme jít domů, ano, správně. Jede 43, ale nevím kdy. Jede takhle pozdě, no záleží Petí, záleží. 43, no, to je naši doprava, ale nevím kdy jezdí. Ona jezdí od půlnoci. Ráno 6, ne, Tome, jezdí nějak od půlnoci, ale ona jezdí každou tak půl hodinu, hodinu, no. To by bylo dobrý jistý, ty. Je, už jsou 40. A to na to. Hřebitka. No nie, já jsem vám chtěl ukázat ze Sosuasustí. Nějaký pikolík. Žigolík, pikolík. Jiná bus. Já musím powerbanku zjít ještě. Tvář se při tom snipnutí, jak kdyby jsi měl bobka a zatík. Já se vůbec otvářím. Jsi se unavený už mě, jsem unavený. Jsem unavený, společenský, ano. Ano, jsem společenský unaven. Přijde se okamžitě pro svého syna. V pohodě, ale se probíh nebyl. Akorát bych byl rád, kdybyste mi zjistili, kdy mi jede 43. 43 s Ústí nad Labem, směr Mírový náměstí, směr Mírový, Mírák, ne, Mírová. Mírové náměstí, směr Mírová. Spojí dámku. 43. Díku. Směr město.
Nahoru. Luna Bírová. Ne, druhá jsem ne. Já bych rád, kdyby se to se streamy napsali, co očekuju, a Jirko spolu dáme energii. Je, borci jsem hodný. Energii dávám maximálně vám. 1.8. O, to nestíhá. 1.8, to je až za hodinu, jo. To je za hodinu. No, není jiná možnost to. No. No, tak počkáme tu hodinu, borci. Já pešky se mi určitě chce teda. No tak počkáme ještě. Děkuju. Ano, zbíráku. Dobře, děkuju. V jednu osob, děkuju. Jo, za chviličku. Jdu prež, žabriku, je to zasa. Ronky, čau, čau. Tak jdeme najít kolo. Trenere, ty už seš nějaký KO? Ty vole, neblázni. Já jsem úplně nejvíc v pohodě. Chceš, abych ukázal korptičku a normálně přípravu na řidičský průkaz? Není problém, ukážu. Takže. Pane Blaha, postavte se. Jo, postavte se, pane Blaha. A teď vám ukážte, jestli jste střízlivý. Takže rozstavíte paže. A jeden. Dva. Tři. A teď ukažte korpičku, to znamená, že jedna noha dopředu a takzvaně do kříže. A vydržte 5 sekund, prosím. Tak si to tady opilej, tak vás rozhodl na záchytku. Ale prdláš, nejstřízlivej. Jo, ale dobře, já jde. Je. Jo. Jo, to bude na hůře, ne? Tam na hůře. Já vím. A nebo je odkytit. No tam, kde jsme naposledy válili už pět. Tak to bylo tam. Tak na těch spolejch klasů jsou to tam na hůře. Yes, yes. Ne, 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 mě se nejednal o ty peníze. Mě se jednal o ty, že jsou tam ztratil vyklady. Jo. Když se, víš, ne, že by někdo odkytil, ne. To je moje hloupost, moje slabost. Já jsem tomu nevěnoval pozornost a ne. Jo, a teď postanám peřinu a Jiříka nikdo. A kde byla peřinka? No teď to říkám, ale já jsem se byl informovat tady, protože jsem se hodil. Tady byla peřinka, jo? Ne, ne, tady, ne, ne, tady, tady jsem seděl při hodinu. Jo, to nevím, ale tady. Ale tady byla nějaká mladá, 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 mladá. A neříkal nic. A on, ne, on mi jenom podal informaci, že prostě, když jste náhodou chtěl, tak přijďte zítra a já, vaš kolegyně tady bude, takže jste teď tady atmosféra kamery, ono vám bude. No já tady jsem tak dvě hodiny, byl tady nějaký kluci a ty bys mojí hře. No. Rikule. A nevíte, a takhle náhodou už. Abys jeli měl hodinky u toho. Ne, ne, ne. Nebo se abys jeli, ano, je to kluci. Jo, hodinky. No, to bylo no a já jsem právě, ale on nebude vidět úplně, že nic. Ne. O peřinek se nevím, to mi říkali na Hugo Boss a Ciga se mi dala šepry. Já říkám, že jsem mi prohlásil, že to jsem chtěl říkal. Ne, ne, to samozřejmě, ne jste peníze. Takže to mi řekl, ne, ne, ne. Ale vy tady, tady, tady. Ne, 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 prosím, ty nechci tu cigarety, děkuju. Já mám, děkuju. Ne, ne, dobrý. No, já jsem ti ale o peřinek se fakt nevím, peřinek se fakt nevím. Já mám to dál, ne. Co náš? Nechci, já jsem peníze, nechci to, pravda. Nevím, jestli to. Ne, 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 to je ale. Ale to, ale... Já jsem Jirka, ahoj. Ahoj. Lukáš. Lukáš, ahoj. Lukáš, ahoj. Lukáš, ahoj. Nevím, byl tam ty kluci. Posilovně asi, ale. No, jsem trošku chvíla skrz ty piva, ale... Ne, dobře. Piva, piva asi tady, no. Cvičíš? Ne, cvičí jenom piva, no. Cvičíš? Ne, já jsem pivo... Ale měl bys, protože máš na to postavu a ty kdyby si cvičil, tak ty jsi jako krásný. Mutant. Fakt. Děkuju. Takže, můžu? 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 Jsi malý kluk. Vím to. Neříkaj mi, kluk. Já to vím. Ale já ti řeknu, já se ti zeptám. Spáně si ty pryč. Kolik je roku mě? Kolik hádáš?
mohl 42. To jsem já. Já děkuju. Ale děkuju. 53. Ne. Já jsem si to všichni proukázal, ale já jsem právě ztratil tu peněženku, víš? Jako? Budu dělat u závěrku, takže budu zavírat. Chceš ještě pivo, nebo se pivo? Jo, nebo já jsem ještě dávno. Chceš ještě pivo. A tu borbonku máš, víš tak? Vlaďte. Chceš ji už? No, bych ji ještě to, no. Děkuji. Je zima, ne? Kde děláš zima? Nevím, jak se kurt nějaká jerula, ale prostě. Jo? Já. Ty to, musíte se ptát, jestli udělám prosičku. Vzal bys na mě a skvěl bych pivo? Ne, ne, to nebudu, nechci. Ne? Děkuju si, ne, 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 tady to ne, to... Rozumím. Víš? Já mám z té peněženku prázdnou taky, víš jak. Já jsem mal tam nějaký drobásky, jo. Ty máš aspoň měďáky. Já tam neměl ani tenťáky. Jo, já to mám... já to mám 20 korun, protože... Já jsem to nejdele. Já tam neměl ani tenťáky. Jo, počkej, teď tam. Já tam měl třeba 5 centů. Ale do forbanku. Já tam měl 5 centů, ale z roku 1988. Já mám paměť. A teď je otevřený. Neumím znakovou řeč. Pět centů. Jakože pět minut dvě piva. Pět minut dvě piva? No. Za tři minuty dělám u závěrku. Jo, tak ano. Takže buď teď, anebo pak za 15. Tak ano, hned. A je tam rok. Dobrý, já jdu hned. A ještě když pustili u zavěrce, ale to snad naběhnou lidi tam. Já vím, tak já jdu hned. A pak jdu zavřit, protože pak bude hrát. Dobrý, já jdu hned, vrci. Ty kokos, pán Bůh, můj, ale pořád. No, samozřejmě. Ty už jsem hned zavřit. Zvláštní? Mhm. Zvláštní? Mhm. Já nejsem mladý a o peněžence nevím, byli tady mladí. Ne, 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 jsem to, ne, přišel na pokyn. Já vím, ale mladí tady byli, nevím, nabízeli mi hodinky, nevím nic, peněženka vůbec nevím. Já vím. Jo, v pohodě. Já vím, že se spálíme na tebe, Petr. Já vím, jo, v pohodě. Já, ne. Jirka? Jo, Jirka, no. Jo, Jirka. A čau. Ahoj. Jo, Mirko, můžete poprosit o jednu kulatku. Kolu? Kulatku. Kulatku, pivo. Dobře, tak dám pivo, no. Ale jdeme na pivo, ale. Jo. Na něm, co... Kam takhle chodíš na kant? Možíř. Možíř, to možíš, že? Tak určitě zvu já, pak pivo. Jo? Chodíš určitě do Močily. Ne, já tam nechodím jakože úplně občasně. Do té hospody chodíš? No. Do té hospody? Ne, počkej, myslíš si, že by bylo problém streamovat manžíři, kdybys tam zasednul? Nebyl? Nebyl. Nebyl? Nebyl. Tak jo. A kdy, dneska ještě? No dneska ne, jindy. Tak to mluvíme na pátek? Pátek? Pátek, hele. A to už je hrou bazenek, ale. Ale tak to jsem taky, nedám 8 stát tím mobil, ale jde mi na sebe číslo. Číslo? Je, tak počkej, já to potom. No. Tak, takhle, jo? A já vám dra. Chabra? To děláme až na svý roky. No nie, já jsem tady chabra pozdu. Já nechci to dělat. No, to je městská pozice. Tak, takhle, jo? Čijo. 68 minut. No, Bardo, prosím tě. Jdeš?
to nesi tu masku. Ne, to nemůžu, to nemůžu. Hledí. Pak ti zavolám. Kolem 10, 11. Jak budu mít svačinu v práci. Jo, beru to na slovo. Okay. Jo. Jasný. Vždycky jsem si tady, protože to už je velký hrad. Jsem už prostě starší a to už je problém. Ten těla tady na tě nahoru, já si to tady. Jako? Ne, To tu vyhodí. No nechce se mi, ale měl bych. Než udělám závěr. Tak počkej 5 minut. A sedej si tam. Sednu. Než to dodělám. Jo. Prostě jsem klidně zase sedí. Ale ne, počkej, až hory, jo. Ale ne, klidně se sedí tamhle do boxu. Já nemůžu tady být nikdo, protože počítám peníze a jako by já vím, no, ale počkáš po minutku ještě. Že já nevím, si odešli, jo. Ale oni ne, tak oni se starý, sedí se tamhle klidně. Jo, takhle, takhle, dobrý, dobrý. Tady jenom o to, že... Jo, jasný, jo, dobrý, dobrý, dobrý. Já jenom, že prostě oni tam učili, jde tam kempě, chápeš? Jo, jasný, bude díky. Vy se despadnou, já jsem koupil, pozor, koupil jsem cigarety, ne, piču cigarety, dal jsem jednomu cigo a zase koupil jsem jednomu pivo. Takže klasicky prostě zase rutinně, Vláďo, zase prostě klasicky cigo, postupně, takže jsem teď minusu 5-6 cigaret a jedno pivo. Takže asi nějakých 80 korun, no. Tak do borci. To je normální, to je normální, to je, když to vyjde, to tady myslíš, ne? Jo, jo. Ale zase jsem zvaný do Mojžíře. Tam zase otevřenou bránu, chápeš? Tak bys si skupil úplňku tam, sice. Ale pozor, Peťo. A budete se mnou chtít do Mojžíře, tak já tam otevřený dveře, chápeš? Lidi, mají tam něco, ne, něco takového? Ne, nemají, vážně, nemají. Zde jsem úplně okolo, mají tam bagetu. Ať si pohodě, já prachy kašli. Sem. Tohle tady to byl, tady to už byli starší chlapy. Tohle byli starší chlapy už. Jo. A s těma není radno zahrávat, když jsem z Mojžíře. Zatavě, když si dáš, mi zavoláš. Tady jde o to zavolání, tady jde o to, že jsem viděl kameru. Jestli přijde třeba, jestli já ještě někdy půjdu do Mojžíře a hodí třeba mě s tou kamerou, tak se mi zastane, já tomu věřím, chlapeš. On řekne, hele, sert na to, chlapi, nehejtějte ho, on vám dá cíga a prachy, rozumíš? No dám, ale buďte v pohodě. No tam jde o to, nemůžu říct, že fakt je to, borci. Jo. Myslím, že venku furt stojí, nejsem si jistý. Ale pak je problém, že si budu říkat. Ale píču říkat, já pak jedu do horor jiná a co říká, co chtěj.
dobrý vtip, jak byl politál z vlády podporáci. Ale já pak pojedu do Horína, víš jak Marko, mi to pak je jedno, co tady bude. Trošku ještě vám dá, tak ještě můj dír budu celou basu. No to vůbec, už je řidič. Hele, tady s těmi lidma... Poslouchej, ty jsem říkal, že děláš Benga, tak Benga je vyženou, ale co pak, budeš mít problémy, chápeš? Přijdeš do mojí díře a zmátěj tě. Už mi to seš ty. To je ono, co nás volá Benga, chápeš? Že funguje takhle, že to funguje, to funguje. To je on, ten jeho obličej, co na nás volá Benga. Borci, kurde, já streamu, to není, že jsem tady jakoby prostě. Že bez jiný jde, já nestreamuju. Já streamuju, já můj obličej identický. Já musím být hodný na všechny, chápeš? Bezkompromisně. Ale musím mít míru nějakou, samozřejmě. Jo. To znamená, když bude tě chtít, abych jel se do mojí díře, tak pojedu. Ale... Rozumíš? To není, že si kupuju lidi, to je tak, že prostě jsem tam víc přátelský, než nepřátelský, rozumíš? A to máš i na metinu, já to znám z metinu, chápeš? Víš jak to má, to znám z metinu. Máš metinu, máš taky, že jo, tři říše, a ty lidi vlastně si třeba, ty seš pingmo a ty jsi z červený a žlutý říše, jo? Červený se tam to pětko. Jo, předvíc. No, to nesmí vyklepat. Jo, jasně, tak jo. Díky. Jo. Sorry za komplikace. A prosto chápu. Můžu? Jo, jo, no počkej. Sorry. Oh, jasně. Děkuju. Máme kafíčko, prci. Já jsem se jde Romák, tak to je problém. On čekaj na mě. Prci řekl, že máš rejdo. Za postavit. Čekaj u tě, mě je zlé. Kdo čeká, tam bude za mnou čeká, nevím. Čekaj tam furt. Co? Jsou tam ty chlapy. Nevidím nikoho, to je jenom holky nějaké. Počandy. Dobrý. Už dělají to přesně. Když jste hledat nějakou peněžek, nevím. Jo, prej ten hledal něco, no. Tak když jste někam hledat, nevím. Myslíš, že to je real nebo ne? Těžko říct, to je. Slušný, ne? No, byli slušní na jednu stranu, no. Cup of coffee. Kolikos bylo, hele, pežiko, a seška psát chupa. No, já jsem tady u závěrce, ne? Kdo? Bohužel, já jsem zavřený benzíně, takže...